Kdo žije v oceánu na dně moří? Zkusím to ještě jednou. Kdo žije v oceánu na dně moří? Ne? Dobrý. Já vyndám tam toho týpka na Bčku, který tam je s tím vypem. Jak to? Já jsem to pásnul. Oh. Já žiju. Řekl bych, že sice dost vofous, ale žiju. Tyhle, tam je můj? Jak se tam dostal? Oh my fucking god! What the fuck? Lol. Něco mě hryže do ruky! Ah. Michael Colbery, Andrea Masal! Co to je? Děkuji ti za host. Tam běžel! Fuck. Hele, teďka twitchete, sleduj. Woo! Tak tohle se nestalo. Nevím, co bych dělal, když by takhle zněly sirény, teda jako... Jak jsem tohle minul, prostě, plz kdokoliv, jakkoliv, vysvětlit, prosím. Nechápu, nepobírám, nezabírám, nepřibírám, nenabírám, rozebírám, polehlídám, kecám, obírám. OK, fajn, creative máme za sebou, creative vložka je za námo. Jenom taková ta vložka, která sedí takhle připlácne, když si ji dáš na obličej. Když jsi školka, nevíš, co s ní dělat. Já jsem neřekl. Shit. Jo? Co?
je rip my myš, fuck. Aj. Vždycky připraven zní pionýrské gesto heslo. Já sice nejsem žádný pionýr. A navíc to bylo skautský heslo. A to nevadí. Tak, dáme pokus novýmu letadlu, který jsem právě sestrojil a vůbec jsem právě nebouchnul. Dobrý, pohodka, jdem si jezdit jen tak. Vezmu si tadyhle T20. Já jsem se právě mrdnul do brňavky. Když vidím tu request slow bramboru, to by mohl být docela dobrý námět na to. Docela dobrý námět na nějaký song, ty vado. Brambora koulela se ze dvora, nevěděla kam letí. Řekla si, že z ní bude smetí, vole. Nebo něco takovýho, ty vado. Ale dá to prostě do nějaký hudby, která je úplně strašně jako... No, neřekl bych, že Despacito má zrovna nájebovou hudbu, no, ale to ani text a všichni to zpívají a dobře. Prostě to dá do nějaký takovýhle hudby, zakomponovat do toho tyhle slova a tyhle doma mám celosvětový hit. Nový hit roku 2017 a Despacito se už jít zahrabat, kámo. Hej, oni vlastně na Rockstaru jsou nějaký ty statistiky, že jo, jak dlouho... Mám tě! Počkej, teďka musím přistát s autem. Jsi nějakou mochu chytil nebo co? Jo! A ještě jsem jako boss přistál s autem. Aaaaaah, oh, jedna! Ty vole. Teď to musím něčím utřít. Zkusím dát nějak. Tak teďka jsem docela lucky, lol. See you next time. Ok, dám si na to okurkový salát a půjdem si zahrát něco jinýho. Nice. Lol. Jirka to tahá dolů. A vykrádá mi MVPčka. Noob. A few moments later. Pochopte tohle. Prostě... A to je tak strašně nefér. Já jsem byl druhej v té tabulce. A i přes to jsem neměl to svoje MVPčko. Hej, počkej, nejoriginálnější jméno. Budu dělat, že to vůbec nebolelo. Nejoriginálnější heslo. OK, tak tohle nic neudělalo. Já to je potřebuju. Ty, jak kdybys mě trefil. To je k***t. Fail. Kurva, ty zmrdej. Ty, jak se odsaď má teď asi dostat ty debile. No jo. Easy.
Nemáš, kámo, nemáš to na mě nějaká. To mě mrzí. Typy žen. Tam myslím, že stačí napsat jenom ženy. To by se zase ozvaly feministky. Ženy nejsou stejné. Ale jsou. Žádná mě nechce. Oh fuck. OK. Ahoj. Mimochodem, ahoj všichni. Hrozně rád vás všichni. No sice nevidím, ale doufám, že jste všichni, že rádi, že vidíte mě. Ego up. Nechtěl bys si zahrát Borderlands? Já mám zas dvojku! Já mám zas jenom dvojku v Borderlands, to je v prdeli! Já všechny herní série začínám dvojkou! Dobrou chuť, Mončo, dobrou chuť. To je, vole, Portal, teďka Mafie. Teďka za mě říká, že bych chtěl začít Borderlands. A já mám zase jenom dvojku, kurva. Ne, dobře, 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 Crysis jsem začal trojkou, to je fakt. Ale jinak mám Just Cause, já mám Just Cause! A pak mám ještě toho. Jo, a ještě Bioshock, ten jsem začal Infinitem, ale já s třetím dílem, no. Dáme si Social Sleeping. Tyhle, to by bylo. To by Twitch nic nepsal, nikdo by nebyl na streamu, já bych tady spal takhle pod kamerou jenom. To chrápu až tak moc, vole? Proč mi kurva spadl fen? Jo, já vás plácnu k fíloj. CSko nešlo. Tak to je unlucky. Tak pozdravujte u mě u Fíly. Já se tam jdu na chvíli jaký kouknout mezi tím, co si budu připravovat oběd. Zatím se tady mějte, uvidíme se od polko, takže zatím čau čau. Já ti to vůbec nevím, tohle má špatný movement. Tyve, já si toho flye musím dát prostě na míň, to je hrozný. Tak ještě na míň. 27% ideálních. Tak tyve, když nám takhle řveš do mikrofonu, tak tyve, brej bys nám slyšel. Přesto jak furt řveš. Jirnej. Dnes to mám slanši. 20. Já už 4 naboje jako. 2 a 2. Kapuj. Aj. 1 a 1. Běhl, vole, viděl mě tam, ty mě zabil. Brjo, tak nic to. Jak to, že nedostal hlavu, kámo, co to má být? Ne, ale kámo, on tam byl, kámo, já ho tam viděl. Já říkám, musíš mu mířit na tu hlavu, aby dostal, ne, že ho mu uvíš, ahoj, ty nechceš hlavu. Takže to nefunguje, ta hra. Ale já jsem viděl, že nějaký penis nebo tak někdo takhle hrál, kámo, že prostě se na něj podívala bylo, kámo. A už jako byl, jo. Jo? Ne. Já ti dropnu a necháš mě. Já mám báj. Prdě. Tak já ti dropnu moje onku. Ne. Ne, nechod za mnou, tady je plno. Ne. A breka dobrá. Ne. Ne, nechci ven. Já se. Minus jedna armor. Tipek. Ne! Mě tam vběhl! To si děláš srandu. Ne! Mě tam prostě vyběhl a já jsem udal lavu. To si děláš srandu a to ne, to si ne.
Yeah.